Stříkej! To je horký, kámo, já jsem ho tady nechal asi 2 hodiny ležet takhle na topení, který topí. Na tom radiátoru, teď je úplně horký. Ještě dřív, než jsem ho zapnul, tak už jsem ho uvařil. Tak, máme tu dramatický příchod, teď úplně epický sednutí. To je dramatický položení produktu, jak to dělají vždycky všichni youtubeři. Máme tu, prosím pěkně, dámy a pánové, PlayStation 6. Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u tohohle videa. Asi už teď, když koukáte na videjko, tak si říkáte, to je takovej šmejt, jak to, že tu PS5 má a já ne. Hele, je to možná i díky zásluze Electrowordu, s kterýma dlouhodobě spolupracujeme. Je to Electro, kde se prodává veškerý možný elektro, na co si vzpomenete. A díky nim, v podstatě, že jsem si udělal fakt brzy předobjednávku, tak jsem měl tu možnost mít jako jeden z prvních lidí tady v Česku PlayStation 5, protože se vyprodala objednávkách a teď na černém trhu ji seženete i za nekřesťanský nesmyslný peníze. Jsem se lek, až mi změk. Panebože, slyšeli jste to? Tak já jdu otevřít teda, no. Dramatický pokládání kůdly na stůl. Oh. Lidi, já to nemůžu hnedka od začátku hned začít rozbalovat. Já si musím vychutnat ty emoce, ten pocit, takový to dobrodružství. Já vám musím říct, jak se cítím. Neruš. PlayStation vypadá hodně zajímavě, mně se líbí inovativní design, který je mega, ale mega hustý. Nebo 4K rozlišení na 120 fps a HDR technologií, docela nadupaná kráska. Vidíte to software napsaný takto, po češtile. Varování, pokud se u tebe někdy projevily epileptické nebo jiné záchvaty, před použitím se poraď s lékařem. Blesková rychlost, uchvatně pohlcující, ohromující hry. Wow. Jak to tady mají vyřízlí v té krabici? V tom dně, aby tam bylo nějaký sériový číslo a to tam lepí zvlášť na každou krabici slovo. 825 GB. To tam nemohli narvat o 175 GB víc, ať je to 1 terabyte? No, nebudeme to protahovat a jdeme to rozbalit. Jo, cože? To jsem... Čumě, jak to mají udělaný? Hej, šefe, to je hustý. Oh, tady je dírka v tom. Oni to popisovali, že to musím takhle vyndat. Tohle odendám a pak to mám nějak jako položit, píšu. Jakože nějak to mám vytáhnout? Nějak to mám blbost. Jo, to je taky prázdná. Těším se jak svině, doufám, že nebude poškrábaný. Fakt jako modlím se, ať je celý jaj, ale to není vůbec taková bílá, jakou jsem si představoval. To není bílý, to je bílo-modrý. Ten rozdíl. Jo, máš pravdu, výjimečně. Jde mi jen o bílou barvu, že tohle není vůbec bílá, jo. Ale jako ten ovladač je strašně krásný, lidi. A hezky má takovou protiskluzovou nějaký ten, protiskluzový povrch na tom, takže to krásně drží. Škoda, že je v balení jenom jeden joystick, nebo ovladač. Vy když s tím takhle třísknete, tak tam má vibrace, takový jako dozvuky toho nárazu. Každopádně, mrzí mě trošku, že v balení dává jenom jeden ovladač a ne dva. To není bílý, tak jak mám bílou skřínku pod televizí, protože jsem se říkal, to nevadí, že ten PlayStation není černý a je bílej, protože mi bude ladit aspoň k nábytku. Jenomže on mi nebude ladit k nábytku, protože není bílej. Nechci ho a nedotočím unboxing, protože bílá není bílá. Tak já se ho vezmu. Tak. Ahoj. Čau. Mě by úplně zajímalo by mě, jestli to poslali jenom mě, takhle na schvál do modra, a nebo ten PlayStation není bílej u nikoho. Je to úplně rozčiluje. Takže tohle je bílý, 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 bílý. A sledujte ty rozdíly. Nevím, jak to vidíte vy, protože kamera to zkresluje ještě. Je to tam vidět. Je to tam vidět hezky? Jo. Prostě tohle není bílá. Koukejte, takhle jsem myslel, že to bude vypadat. Bílej lesk. Jo? Takhle. To se tam vůbec nehodí. To není dobrý takhle, to není dobrý. Tak trošku zklamanej. Upřímnost nade vše.
Jenom je to strašně nepravidelný, ale brutálně nepravidelný, jako když si to prohlídneme, tak to má tak nepravidelný tvar, lidi. Ty krávo, to fakt není pravidelný tvar ani z jedné strany. Je to úplně šejdrem všechno. Ty taky, ale nejsi pravidelný tvar tady. Já vím, že lidský tělo není symetrický, ale já se bavím o produktu teď, o tomto produktu. Se na to podívej. Ze zhora, ze strany, ze spoda. Co máme tady? Tady je tlačítko zapnout. Tady máme vyjet disk, tady máme na SSD disk, micro USB nebo C-čko. Mini USB, T-C-čko. Nebo C-čko klasický, já nevím. A tady máme USB 2, 3. Zezadu máme to USB 3, LAN kabel na internet, HDMIčko na displeje a pak tu máme napájecí. Na konektor, že? Chlazení všude. To je jak počítač, vlastně to je počítač. Pak tu máme takový ty papíry, co nikdo bohužel nečte. I když tohle je docela barevný a zajímavý. Pak tu má barvičky, koukej, já mám rád návody, co mají barvy. Má normálně barvy. To je zajímavý, jednoduchý. A tady nám ukazují vlastně i jak se asi dává ta noha. Já jsem koukal, že Vláďovi ta nožička dala docela zabrat, jo? YouTuberovi Vláďovi, jestli ho náhodou třeba znáte. Kde je, vole? Oni mi... Jste mi nedali šroubek ke konzoli? Jako docela jsem se zasmál, tak asi mě to čeká taky. V pohodě, Dušanovi to spadlo. Fakt? Mhm. Že... Ale čau. Kabel. Vidíte? Je křivej. Pak tu máme HDMI, ale tohle nemusím ani rozbavovat, protože já tam mám PS4 už jakoby natáhlou s HDMIčkem, takže jenom vyndám z PS4 HDMIčko a dám ho do PS5. Vím, že u Vládi ve videu bylo řečený, že je šroubek vevnitř. Jo, jo, tady je. Když si zatočíš, tak se objeví kámo, jakoby, jak to říct, prostě taková tajemná komnata to je, jo? Má to být vůbec tady? Mhm, má. Má jo. Jo, už jsem to asi pochopil. Možná. Tohle docela působí, že by měl být tady, ale mýlím se. Nebo ne? Tady jsou takový zobáčky. Jo? Hmm. Jenomže ty zobáčky se vůbec nikam nezapadají. Oni jsou tam jenom pouze přiložený. A já tady řeším ale jednu věc. Tady by měla být díra na ten šroub. Jenomže tady je prostě taková krytka plastová. Nechtem a takhle ji dostaneš pryč, jo. Je tam, no, je tam závěr, dobrý. Já když to přišroubuju, ty jo, na to potřebuješ šroubovák. Sakra, šroubovák. Hele, akorát mě trošku jako lidi zaráží to, že si myslej, že prostě tady po kapsách jako mám šroubovák a že ho prostě takhle šáhnu a prostě ho vyndám. A on tam prostě není, že jo. Ne? On se tady válí prostě za mnou, pohoda. Pořádně říkám, kamo. Tak. Protiskluzový samolepky tam jsou, takový gumový 3. No a co přichází teď ve videu každého člověka, co unboxuje? No, zapojování k televizi. Hele, já se úplně těším na jednu věc, až to bude svítit ten PlayStation, protože to osvícení mě fakt fascinovalo na těch videích vždycky. Čum, já tady mám vyvrtanou díru. Já tu budu muset prostrčit sem do té skřínky. Dobrý, je tam. Jo, tady mám taky hezkou konzoli, co? Dobrá konzole, že? Co to je, vidíte? Co to tak může být? Hej, ale ten PlayStation je fakt tak špatně vymyšlený. Tady mi bude takhle takhle stáhnout kabel, že jo? Bude takhle vidět hnusně. Nebo ho dám naležat to. A nebo to dám takhle prostě. Jakože mi spadlo. Co? To je odporný. Já se strkám špatně. Jo, je tam. Ještě kousek kabelu se... Dobrý, stojí. Je to. O! První blikání. A nic. Takže, strčíme to sem. Historická chvíle, těš se na to, pojď, pojď. Wow, čum na to. Vidíš to? PS5. A teď HDR se aktivovalo automaticky. Teď mám zmáčknout teda tenhle čudl, jo? Jo, mačkám. Teď si tady, ježiš, to je ale hezká grafika, fakt nikdo si s tím dal úplně záležet, hoši. Tady je hustá jedna věc, tady měníš ty jazyky, tak tady se tím mění i to vybrat. Podle mě je to špatně prostě, to řešíme.
probíhá připojení k internetu a je tam. Upravit oblast zobrazení, co to znamená? Kroužky by měly vyplnit obrazovku, aniž by se zobrazily černé okraje. Teď jde o kalibraci do stran a do šířky, že jo? Mhm. Takže takhle na max. Upravit HDR, 1:3, upravte nastavení zobrazení HDR. Pokud máte herní disk, vložte jej nyní a my jej nainstalujeme zatímco budete pokračovat v nastavování. Já ho jako nevindám teď? Já musím zapojit? Yes. Premiérově strkám disk do toho, asi takhle. Ne, takhle asi. Teď nevím. Zkusíme takhle. Vždy používá nejnovější aktualizace, zapne se na dálku. Jo, jasně to chci. Ježiš, tohle mě fakt baví číst vždycky. Vždycky mě to bavilo. Lidi, já jsem fakt zvědavý, jestli poznám třeba lepší grafiku, lepší kvalitu, stejné hry, to znamená FIFA 20, když ji hraju na PS4 a nebo když ji hraju na PS5, jestli tam uvidím rozdíl. Já si nepamatuju přihlašovací ID, respektive e-mail si pamatuju, ale heslo od PlayStation účtu netuším. No a heslo jsem si musel prostě na e-mail poslat, protože jsem si nepamatoval samozřejmě heslo, který mám. Ochrana soukromí, sociálně otevřený, co tam píšou? Pro ostatní je snadné sledovat, co děláte, mohou si prohlídat vaše herní historii. Jo, takže mě vlastně budou špehovat fanoušci, jinak řečeno. Už teď mi tam chodili, vždycky když jsem byl v meníčku PlayStation, tak mi tam nahoře chodili zprávy. Tady dáme FIFU a tak a furt to tam lítá. Tady svítí sluníčko, kámo, vidíš to? Já už chci hrát. Pojď do mě, dej mi víc. Takže prosím vás, disk se dává nepochopitelnou touhle stranou. Což je fakt jako divný. No záleží, jak je to myšlený. Já jsem připojil ovladač teď od PS4, takhle kabelově, do PS5. Teď se to stisknu. Jo, jde to ovládat. Čo? Vidíš? Jdu, prava. Funguje to. Musím říct, že bych byl sám proti sobě a proti mojí milovaný FIFA, kdybych jako první hru na PlayStation 5 se nezahrál FIFU. Dáme si druhou hru a to jsou Worms. Fire Punch. Jo, tak zkusíme na tohle použít Fire Punch. Bum. Pustě! Kolik mu to ubere? -35, tak je po něm. To je krásně vibruje ten joystick a dokonce i mluví, šéfe. Jo? Yes, sir! Lidičky, teď jsem si vzpomněl, že mám tady pod TV stolkem LED světla. A až teď je zapínám. Kvůli flexení, že jo? Styl. No tak aspoň si užijte. Užijte si je. No. Světla. Jo, a tenhle pásek je nalepený pěkně křivě. Jsme na konci videjka, já doufám, že jste si tohle video užili, že jste i z mýho úhlu pohledu viděli unboxing a můj názor na to je prostě, že to není bílá barva, to je tak jako celý, co jsem k tomu chtěl celému jako dodat, takový nějaký shrnutí, já jsem přemýšlel, jak to shrnout to videjko, co by se tak jako mohlo říci. A musím říct teda, že ten PlayStation tady, se na to podívejte, leží jako kráva a když stojí, tak je o něco hezčí, ale kazí mi tady tu krásnou kompozici prostě. Já tady mám černý reprák, jo, pěkně velký. Tam mám černý subwoofer, tady mám prostě, tady jsem měl černou PS4, prostě všechno sladěný. A teď mi sem přijde něco, co si hraje na bělucha, ale vůbec to bílý není. Ale to je takový detail, já si na tu barvu prostě zvyknu. Ovladač musím strašně pochválit, je fakt hodně strašně dobře se drží v té ruce, což je mega hustý. Až teď jsem si všiml, že tady je to takhle skosený. Hodně zvláštní, já jsem si totiž šáhl na to jakoby takhle, je to jakoby rovný. Oproti zakulaceným prostě, že jo, růžkům, který jsou tady prostě takhle na PS4 ovladači takhle kulatý, tak tady je to takhle jako rovný, zkosený. Fakt se dobře drží, já mám rád, když ten ovladač tak krásně padne do té ručky a můžu prostě hrát pořádně. Těším se na to, až dneska s bráchou prostě zapaříme, co jinýho než FIFU, že jo. A Worms si dáme s bráchou a s Dominikem, to je naše hra a hrajeme to teď hodně často, abyste věděli, co hraju, když mám teda chvilku volna a že toho volna v karanténě všichni máme dostatečně dost, řekl bych.
Tak jo lidi, já se s váma loučím, pozdravujte mámu a ještě jednou bych chtěl poděkovat Electrovordu za tuhle tu možnost dostat PSko od nich, takže děkuju. Dole v popisku máte samozřejmě odkaz na Electroward, kdybyste si chtěli pořídit jakoukoliv elektroniku. Takže klikejte, odebírejte můj kanál, klikejte na zvoneček a uvidíme se společně u dalších chlupatých videí, nebo na Tady Campu, nebo na workshopu, a nebo na naší kamenný prodejně, kde se prodává parkourový oblečení a taky samozřejmě můj merch. Enjoy the moment, prodejna v Říčanech, jo? Ahoj, čus.